Tohle je jen taková blbůstka pro potěšení a pro pobavení. A to zajímavý koncept. Já myslím, že něco podobného dělala firma Marbles, ale jistý si nejsem. Takhle máte spearpoint nůž. Ono dokonce ten horní výbrus moc mu nechybí k tomu, aby byl ostrý. No to ono to je ostrý. No to... Au. Málem jsem se říznul. To jsem si nevšiml. Takže obou straně broušená čepel, spearpoint. Tady zmáčknete lockback. Nevím, jestli to v tomhle případě ještě je vůbec lockback, ale asi jo. A máte z toho tlačnou díku. Takže nejen zábava a potěšení, ještě to vyvolává otazníky. Jak to tím jedním lockbackem je všechno jištěný a ovládaný. Protože funguje v obou polohách, takže to bude nějak šikovně vymakaný. No to nebude zas tak složitý. Naopak to bude asi hodně jednoduchý, ten princip, na jakým to funguje. Ale potěšilo mě to. Jako tlačná dýka je to docela nebezpečná i zbraň. Bylo low-endovým provedení. Není to nic rychlého natasení. Musíte si to připravit. Každopádně zajímavá věcička. Není to úplně přesně vyrobený, není to technologický výkřik. Ale opravdu to potěší. A v té poloze toho, té tlačné věky, je to docela nebezpečná a účinná zbraň.